to nechápu, čum. Proč mám černý bravory? Může to zpravit? Ne, počkej. Ten brok prostě tam čumí. To vypadá strašidelně. Over. To je strašný. Kámo, to je moc strašidelný. Jdem si zahrát hru. To úplně nevím. Úplně nevím, nevyhnutelný. OK. Počkej. Jo, dobrý, už je to normálně, ale ta Maxka vypadá trochu divně. Neříkám nic, hej. Pojď, Bazi, pojď, já tě dám, kapo, sedí. Kamo, Leone. Pojď, ty vole. Pojď. Ne. Tak dělej, no. Kamo, no, chci prostě dát za celou cenu. Hezky. Tak už chceš tam? Chceš tam, jo? Ty vole, toho jsem si obával. A ta Jemska mě teďka ne. Či ona mě nezabila. Počkej, to je nějaký divný. Ne, mě to umírá. Sakra. Ty vole, no tak čau. Pojď. Boj, ty vole. Ty vole. Já ale světí místo, to ne... Kamo! Čum na toho Edbita, ten vypadá strašně cool. What? To si musím screenshotnout. To je extrémní jak prase. Tak kámo. Jdem si zahrát ještě jednu hru. A uvidíme, jak nám to bude. No, vidíte, to je kámo, to je cool. To je cool doslova. To je cool, no, počkej. Už jsem trochu jako podstoupil panu Meskem z Epiku tenhle. Pak mám i Diamond, to je taky dobrý a chci si ne, já prostě teďka půjdu Edbita prostě. Nevím, ale prostě mě to napadlo. Pojď. Kamo! Tak čau. Ty vole. Hej, 8-bit není moc dobrá volba. Ty vogo! Tak to nebylo dobrý. To nebylo dobrý. Dobrý, jo. Špatný. Kamo, teďka to je zas černý. Kamo, já chci pušovat, ne prohrávat. Tak si zkusím mluvit Edgara, no. Počkej.
To bude vypadat cool v té hře. Ale kdybyste si mě chtěli dát do friendu, tak tady můj. Píču, já to nevím. Hej. To mám prostě jména, prostě mě nejvíc zaujalo toho zákon. Teď prostě dáme ready. Pozadu si 3 hry. OK. Tak to je dobrý. Kámo, proč se mnou je ten blbej 8-bit? Pojď. Edgare, já tě dám, dělej. A teďka prostě já teďka říká. Čau, Edgare, neznáme se od někud? No, už se děje, co? Už nemluvíš. Tak to jsem za křik. Kamu, tak tam nebuď. Ty vole. What the hell? Kolte teďka zaděláš Ameriku, ti říkám. What? Co? To nechápu. To jsem nepobral. To jsem... Co? A prostě v poslední sekundě prostě, no. Edgar! No, tak dobrý. Kámo, já jsem ještě se mnou hrát, tak to je dobrý. Kámo, tak... To i konečně. No, koukejte, co? Mám trochu se mi bouglo bravko. Ale to nemění nic za to, že udělám 15-minutový video. Jo, Franka El Primo neříká nic jako, že bys... Tamhle. Kámo! Pojď, já se na ně musím připravit. O, tak dobrý, on to tam kosí. Uvidíš. To může být zažije Ameriku, ne? To může zažije Ameriku. Kamu, tak tam střílej. Ty vogo. No hezky se tam kosaj, hezky. Úplný bomby tam dělaj. Kamu, tam je hráč. Není tam, jo? Já tady budu kosit z tohohle, protože nevězí nic za to, že bych tam ten... Komu, když na mě šli 2. Tak jako jak jsem... Jo, to je právě dobrý. Já tam dám... Pojď, dělej. To je nějaká průda nebo co jako?
Hej. Tak tam dal ty, nebo tak tam dal ty showdowny, nebo bol. Jo, dal tam ty showdowny, byl dobrý. To je nějaká ukrajinská, to je nějaký ukrajinský borec, ne? Tady hraje prostě. A teďka tady na mě netá. Super. Semka radši. Teďka tady jenom vemu power. Ty vole. Tak kámo, tak si... Ano.